V neděli nás čeká Třinec, těžký soupeř, co očekávat od ocelářů? Tak určitě to tým, který hraje nahoře, budou možná tady na nás trošku čekat, budou hrát zkušeně, bude to podobný tým jako Brno. My se tady budeme na ně pokusit vlítnout. Vidíš po těch několika zápasech, když se to můžeš srovnat, výhodu toho domácího užšího kluziště? Určitě to kluziště je naše výhoda, protože to tady přece jenom kratší a můžeme s nás ten tým dostat pod tlak naším bruslením a to naše obrovská výhoda tady. Třinec, bude to soupeř, ke kterému se dá nějaký tým přirovnat, třeba Brno, Plzeň, už jste hráli s takovýmhle soupeřem? Já si myslím, že to bude hodně podobný tomu Brnu, budeme si muset dát zase na to oslabení, protože tam mají hrozně dobrý hráče na tu přesilovku a makat celý zápas.